Takže teďka se dostáváme k hlasovým uživatelským rozhraní. Takže hlasový uživatelský rozhraní je teda komunikace v zvukové modalitě, pro nás řeči, která je nejpřirozenějším způsobem komunikace a má spoustu psychologických aspektů, jakože typu, když ta mašina vám nerozumí, tak lidi mají strašně málo trpělivosti, jako opakovaní to znovu. Znáte to sami, že tam někdo nerozumí, řekne co, tak to zopakujete ještě jednou, ale co po třetí už je nepříjemný a po čtvrtý už mu to neřeknete nikdy. Jo. Tak s těma strojema je to ještě horší, jakože po třetí to víceméně už neřekne nikdo. Takže je třeba to vlastně udělat tak, aby tady k tomu pokud možno nedocházelo. A to, co teda potřebujeme k nějakému řečovému rozhraní, je jednak rozpoznávat řeči a jednak syntetizátor řeči, kterým se dostaneme. Tady vtipný obrázek. Jo, jenom na úvod, je to hlasový uživatelský rozhraní strašně bavily. Vlastně první zaměstnání, který se dělal, bylo v IBM, kde jsme vymýšleli hlasový uživatelský rozhraní pro různý auta, roboty a tak dále. A bylo to zábavný, nicméně tolik uplatnění na trhu není, aby člověk dělal jenom to. Nebo aspoň já jsem žádný jako nenašel. Takže byla to částečně moje hobby, vlastně i diplomku vlastně jsem psal na syntetizátor řečí, který jsem sám vymyslel. Tenkrát to bylo taky vtipný. Jsme měli semestrálku a dostali jsme takové výtištěný papírky a tam bylo psáno, napište program, který přečte čísla. A já to měl přeložený. A na druhé straně bylo psáno, uvažujte, že syntetizátor řeči máte k dispozici, ale toho já jsem si nevšiml. Takže noc předtím, co s tím udělá? Co zřejmě prdá, jak jsem napsal nejjednodušší syntetizátor řeči, který fungoval byla z toho diplomka. Takže hlavní omezení těch hlasových uživatelských rozhraní je, že to je lineární, to znamená, a nezůstává to v čase. Takže ty lidi, uživatelé si musí úplně všechno pamatovat. To znamená, že nesmíte tu jejich paměť moc zatěžovat, pokud možno minimálně. Tady speciálně platí to omezení krátkodobé paměti na nějakých těch 7 elementů. To menu by nemělo být delší. Většina aplikací, které jsou na to rozpoznávání řeči, jsou telefonní, když je pořád spoustu nějakých těch asistentek, Siri a tak pořád na trhu vlastně nejvíc aplikací jsou nějaký takový ty call-in centra. A většina zase těch aplikací je popsána ve VXML, což je víceméně taková XML forma DTMF, který je přelohnutá na to, aby se to přepracovalo s řečovými rozhraními. Takže ty telefonní systémy sami o sobě určitě někdo znáte, jestli dobíjíte kredit nebo kamkoliv voláte a tam se ozve nějaký automat, který řekne for English, please press 1, a jestli chcete spojit, stisknete dvojku a tak dále, tak to je přesně ono. A dělá se to teda kvůli tomu jako většina věcí, aby se ušetřili peníze, že když tam máte automat, tak to nepotřebujete, aby tam seděl ten telefonista a nějakým způsobem to dělal on a ne stroj. Nicméně bez těch živých lidí, telefonistů se nikdy neobejdete. Vždycky tam na konci musí být nějaký ten operátor, který to chytne, když se tady to nechytí, spíš se většinou to používá jako rozeskok, že zavoláte nikam, ale center nějakýho odbor nebo něco, a tam je rozeskok, asi chcete spravit počítač, tiskárnu, a nebo se zeptat na něco jiného, tak místo toho, aby tam byl člověk, který vás rozeskočí, tak je tam ten automat. Vlastně platí, čím jednodušší úlohu, tím zpracováváte, tím většinou lepší. V reálu ta struktura vypadá přibližně takhle. Tam uprostřed, můžu vám tím ukazovat. Jo. Tady ty lidi nikam volají a tady máte specializovaný počítač, ve kterých vede spoustu těch linek. A v tom počítači je vlastně stejně jako HTML klient máte v tom prohlížeči, tak VXML klient běží na tom serveru, protože vy se k tomu jenom zavoláte audio video a ten klient běží na tom serveru a ta samotná aplikace potom běží na nějakým jiném počítači.
je to vlastně z historických důvodů, že tady ten počítač bývá tak speciální, telefonní nějaký, jednak je to napájený nějakým sběrným napětím, vlastně má spoustu vstupů a jiných norem. Takže ten prohlížeč vlastně běží na nějakým serveru a když tak přiděluje dál nějakým helpdesku, nějakým živým lidem. Když teda navrhujeme to, jak se to s lidmi bude povídat, tak musíte mít pořád na paměti, že ty lidi mají strašně malou trpělivost a chtějí to udělat co nejrychleji. Takže musíte dát to, co ty lidi používají nejčastěji jako první vždycky, aby nemuseli poslouchat až já nevím do pětky, to, co nejčastěji chtějí, to, co chtějí nejčastěji dát vždycky jako první. Pak vzít samozřejmě v úvahu, v jakým jsou prostředí, že když budete dělat hlasovou aplikaci pro bagristy nebo něco takového, tak to musí být víc nahlas a tak, než když volejí lidi normálně z ulice. Co je ještě, k tomu se dostaneme. Vždycky tam musí být teda možnost přepojit na operátora, což bývá standardně s tiskem nuly. Když se podíváte na starý telefon, jak měli žudlíky, tak vždycky na tom nulu je napsáno oper a to jsou písmenka, to znamená operátor, jakože to je přepojení na operátora, na toto matrixu. A pak to musí být nějakým způsobem ukončeno. Další věc je, že to musí být pokud možno co nejkvalitnější nahraný ty nahrávky a nejradši jedním uživatelem, protože když je to nahraný špatně, tak ještě přes tu linku, to se s tím můžou být voice over IP, tak já s podívem, jako kolikrát každý používá jinou kompresi, tak když použijete nějakou jinou kompresi na ten zvuk, tak to spolu různě interferuje a v těch telefonech je to pak špatně slyšet. Pozicí v menu teda musí být maximálně 7 nebo těch položek, protože potom si to lidi nezapamatujou. A mělo by to mít pokud možno co nejpřímněji pojmenovaný, aby to rozuměli případně i cizinci. Další důležitá vlastnost je, říká se tomu Bargein, a to je vlastně, že můžete přerušit ten uživatel ten prompt a začít mluvit hnedka. Typicky, že tam to říká jméno od jedničky do sedmičky a vy víte, že chcete trojku, protože voláte po každý chcete tu trojku, tak nečekáte, až to přečte, hnedka zmáčknete trojku a ono vás to tam přepojí. Tohle se jmenuje Bargein, musí se to tam v tom XML speciálně zapsat. A má to ale jeden důležitý side effect z hlediska uživatelského rozhraní, a to je to, že ty lidi si najednou pamatují, že už mají zmáčknout trojku. A je strašně složitý, když chcete udělat nějaký update v toho uživatelského rozhraní, tak jim to převolat tak, že je to najednou jiný číslo. Jo? Oni tam volají 2 roky, jsou zvyklí, že mačkají trojku a najednou vás to přepojí nikam jinam. To víceméně nejde. Že to klade ještě větší nároky na ten samotný návrh a testování, protože ex post si to vlastně nemůžete dovolit pořádně změnit, nebo akorát s velkýma nákladama na začátku nechat nějakou promluvu, že se to změnilo a tak dále. Není to ideální, nejlepší je, když to zůstává pořád stejný. Nějaký best practices jsou, pokud možno vybírat to už předem to, jako to první nebo defaultní, co ten uživatel asi zvolí, typický jazyk, že když zavoláte tady do nějakého call centra, která vám začne mluvit česky, řeknete dobrý den a pak to řekne for English, press 1. Takže to běží normálně v češtině a když nezmáčknete teda do nějakého timeoutu tu jedničku, tak to dám pokračuje v češtině. Potom to přepojení toho operátora, k tomu se ještě dostaneme, by mělo probíhat i pokud to tomu člověku nějak nejde, to znamená, že pokud nebyl schopen zadat tu hodnotu nějakým způsobem správně nebo to víckrát nerozpoznalo, tak potom je třeba vždycky přepojit na toho operátora. Když už teda
u vás aplikace chce nějaké číslo, tak je dobrý všechny ty hodnoty, které jste tam zadali, tomu operátorovi případně ukázat. Mě samotnému z toho, že nějak koncem mi vypršel certifikát, tak volá nějakou tu linku a on to volá, napište číslo, rodné číslo, pak číslo svého konta, to tam všechno na tom telefonu vycakáte, tak se vám svého operátorka řekne, dobrý den, jak je vaše rodné číslo, si říkáte, tyjo, co? To teďka napsal, no já to tam nevidím. No, to je zkrátka potom tak špatně. K menu ještě. Menu by teda mělo být čím kratší, tím lepší, typicky 3 až 5, to bývá málo. K tomu jsou ještě na ovládání těch menů jsou takzvaný DTMF tóny, to znamená, jak máš tu jedničku, dvojku, číslička, tak to tak divně píská, ten počítač to dokáže rozpoznat než mluvenou řeč. A když umíte rozpoznávat mluvenou řeč, tak je lepší tam ty tóny nechat právě kvůli makristům a různým hlasitým pozadím a tak dále. Vždycky by to teda mělo říct to, co si člověk vybírá, tu položku jako první a pak teprve to číslo, protože člověk slyší tu svoji položku, vystří a pak si zapamatuje to číslo. Když byste to měli obráceně, tak slyší číslo, který neposlouchá, pak slyší tu položku a už si nepamatuje to číslo, který má zmáčknout, tak to musí být vždycky tady v tom pořadí. Jak jsem zmínil, to DTMF a rozpoznávání řeči, tak to je každý vlastně užitečný pro trošku něco jiného. Ty DTMF tóny jsou lepší samozřejmě, když je nějaký hlasitý prostředí, protože je tomu líp slyšet, víc se to rozpoznává. Další je taky, pokud je to nějaký soukromý informace, typicky číslo konta nebo PIN, tak nechcete příkladovej křičet jako můj PIN je 5268, něco takového, musíte to tam radši napsat, aby vám to někdo neodposlech. A potom taky samozřejmě čísla, číslo než číslo víc. Na druhé straně rozpoznávání řeči je trošku přirozenější, nemusíte sundovat do telefonu a víc od toho tlapka. A samozřejmě je to lepší, když vybíráte víc nějakých položek a nebo vybíráte z položek, kterých je víc než nějakých 10, třeba když vás to řekne, z který země jste, tak to nemůžete číslovat země od 1 do 100, lepší říct Uzbekistán, nebo to rozpozná Uzbekistán, nebo jako země, která tam je. Jo, tady asi nejdůležitější je to druhá položka. Často se nám stane, že ty lidi tam chtějí spát rovnou na první místo, jako podívejte se na naši webovou stránku a tím vlastně říkáte, že to, co bude následovat, vám moc nefunguje, radši jděte na tu webovou stránku, což není dvakrát moc dobrý. Teď tak těm samotným promluvám. Když teda vytvoříte nějaký to uživatelský rozhraní, tak si musíte sepsat, co chcete, aby ten systém vám tam říkal. A pak to nějakým způsobem teda nahrát a uložit. První poznámka je, že když to ukládáte, tak se vyplatí tomu dát nějaký rozumný jméno tomu hlavu, že když jich máte třeba 60, tak za chvilku je to nepořádek, když tam napíšete prompt 1, prompt 3, lepší tomu dát dobrý jména. Do toho samotného zápisu je dobrý napsat nějaký interpunkce, jako tady mluvte pomalej a tak tomu člověku, co to nahrává. No a k tomu, když to nahráváte, tak první, co potřebujete, je dobrý mikrofon. Jo? Opravdu ten, co máte zabudovaný v notebooku, zkrátka nestačí. Když si koupíte k tomu normální, sebelevnější mikrofon do ruky, jak je to rozdíl, zkrátka nebrá ruky. Takže pořídit si dobrý mikrofon a k tomu ideálně dobrýho mluvčího, který je zvyklý mluvit na hlas, ať už třeba jako nějaký herec, nebo rozhlasový komentátor, nebo učitel, profesor, který mu nevadí zvýšit hlas a tak dále. A další překvapivě důležitá věc je dát tomu mluvčímu pauzu, protože
s tím, jak člověk mluví, tak ten hlas se unavuje. A kdybyste si nahráli můj hlas třeba teď a za půl hodiny, tak je to hodně odlišný. Že potom, když se ty dvě nahrávky, které jsou od sebe časově vzdálený, slepějí, tak je to jako kdyby to mluvil jiný člověk a není to plynulý. Takže je dobrý vždycky takovou půl hodině dát tomu člověku 4 hodiny pauzu a potom, aby ho teprve nechat, aby mluvil dál. A ten mluvčí by měl být samozřejmě jenom jeden, protože potom je v tom chaos. Další důležitá věc jsou nastavení timeoutů, který to je věc, kterou vlastně na té aplikaci můžete ještě ladit. Typickým příkladem je na začátku, když řeknete for English, please press 1. A teďka jak dlouhou dobu počkáte, než to poběží dál, a než ten člověk zmáčkne jedničku. A tady u té jedničky, jako to je docela jistý, že ten člověk zareaguje relativně rychle, protože česky neumí, že se tam nechá klasicky nějaký 2-3 sekundy, což je to nejkratší. Ale když se toho člověka zeptáte, já nevím, jestli jste byl v roce 84 v Plzni, tak vám to dá chvilku zamyšlení a musíte ten timeout nechat delší, aby to ten člověk vymyslel, asi jakou chce odpovědět nebo ne. Takže ten timeout to chce nastavit nějak tak doprostřed, aby lidi, kteří to nechtějí zmáčknout, nečekali moc dlouho, a lidi, kteří to chtějí zmáčknout, měli dostatečný čas se rozhodnout, jestli to zmáčknou vůbec chtějí. Tady mám jenom, jak vypadá, jak jsem říkal, to Bargein, což znamená přeskočení těch promptů, že můžete zmáčknout tu trojku na začátku čtení menu. Tak ten samotný kód, zároveň ukázka, jak vypadá to VXML, vypadá přibližně takhle. Tady, že tady je vlastně ten atribut stejně jako v tom modelu, že tady ten prompt může být přerušený. Jak vidíte, je to podobné tomu jsou to nějaké property, bloky, prompty a tady máme nějaký field, což znamená input. K tomu VXML se ještě časem dostaneme. A teďka nějaký teda ten operátor, který tam musí být, kdy to na něj přende, jo. Tak když zmáčkne 0, to je zřejmě to nulový default. Potom, když ten člověk je sticha, když po něm něco chcete víc jak 3krát, tak se to potřebuje na operátora přibližně, nebo když ten člověk není rozpoznaný, tak se to taky přepne na operátora asi po 3. Zajímavá vlastnost je, že to vlastně v té základní implementaci VXML, že to přepíná i na prostý slova. Když do toho řeknete fakt, tak to znamená operátor. Uživatelská. Jo, a kolikrát to funguje i na těch českých callinkách, protože je to default tam nastavený. A funguje to v angličtině. Tak, to bylo jenom tak na úvod. A teďka, aby jsme se přiblížili k nějakým těm rozpoznávačům a syntetizátorům řeči, tak nějaký základní informace o zvuku, abyste věděli o tom, jak se to rozpoznává. Takže ten vzduch je nějaký teda zvuk je systém zvučení jenom před jedním, jak se pohybují ty tlaky v tom médiu, tady v našem případě vzduchu. Rychlost přibližně těch 340 metrů a má to teda nějakou periodu, převrácená hodnota je frekvence a když je to aperiodický, jak se to nazývá šum. Jak vypadá ucho, to už jsme si tady někdy říkali, že tam jistý frekvenční analyzátor, to dnešneku, který posílá do mozku vlastně foliérku z toho zvuku. A produkce řeči zase vypadá tak, že v těch hlasivkách vykouzlíte nějaký periodický zvuk a potom ho modulujete teda v puse nebo v nose. Což se tady to speciálně se potom využívá u syntézy řeči nebo u jednoho jejího přístupu. Spektrogram, což je tady ten spodní obrázek, je vlastně sfoliérový ten samotný zvuk, rozloží vám to na jednotlivý frekvence. Ty
frekvence je teda na ose Y a vidíte ty tmavší čáry, že tam je ta frekvence jakým způsobem výrazněná. Potom za chvíli uvidíme, že vlastně ty čáry, co tam jsou, tak přesně kopírují pohyb vašeho krku a jazyku. Že ty jednotlivý formanty se tomu říká, kopírují pohyb jazyku a to se dá nějak rozpoznávat, případně generovat. Jo. Tady jenom poznámka k digitalizaci, kde by to snad nevěděl, že když máte teda nějakou tu vlnu, tak když ji nadzorkujete nějaký frekvenci, tak záleží na tom, jak jsou ty měření hustý. Takže větší vzorkovací frekvence vám dá samozřejmě víc dát, ale to tady Takže se dostáváme k rozpoznávání řeči. Rozpoznávání řeči jsou 3 základní vlastně větve, jak se řeč rozpoznává. Nejjednodušší je rozpoznávání nějakých izolovaných příkazů, jakože to rozpoznává se nějakých třeba 10-20 slov typu zavři soubor, otevři soubor, já nevím, doprava, úlož a tak dále. Máte zkrátka příkazy jednotlivý a rozpoznává se, akorát jestli to slyšel, příkaz 1, nebo příkaz 2, nebo příkaz 20. A další složitější je, říká se to, rozpoznávání přirozených příkazů, a to je víceméně to, co dělá třeba ta Siri v těch telefonech. A je to zase, že máte teda nějaký omezený počet příkazů nebo ten slovník, který může být širší, že třeba té Siri můžete říct, řekni mi, jaký je počasí v Praze. A to rozpoznávání přirozených komandů je, že on to rozpoznává pořád tu řeč a v tomto případě to umí rozpoznávat slovo počasí, to rozpozná počasí a řekne si, aha, bude to o počasí. A potom už to nedá nic jiného, než že to má databázi 3000, 4 milionů, kolik může být měst, pořád to libovolný počet a rozpoznává to město a vyhodí vám to zkrátka tu předpověď. Takže vlastně tady to je to, že dává to lepší pocit, jakože ten počítač poslouchá, protože vy mu nemusíte říct jenom jako řekni mi, jaký je počasí v Praze, ale můžete klidně říct, mě by strašně zajímalo, jaký v té Praze může být počasí. Ono to být počasí, kolem to začnou hledat město a můžete vlastně říct spoustu forem toho počítače, ale se to vypíte jedno klíčové slovo, druhý klíčové slovo a to zbytek vlastně ignoruje. Takže to vlastně dává to lepší pocit, že vám ten počítač rozumí a s tím, že vlastně ty příkazy můžou být větší podstatně množiny. No a nejsložitější je vlastně diktování, kdyby to mělo rozpoznat vlastně libovolný text, co říkáte, a rovnou ho přepisovat do textu. Když máte menší skupinu lidí nebo jednoho člověka, tak to jde vytrénovat jako relativně rozumně na nějakých 95% lidí úspěšnosti. Třeba v parlamentu mají takovýhle přepisovač. Ale jakmile by to mělo fungovat úplně na každýho, tak se zkrátka ta srozumitelnost pořád snižuje, nebo to, jak to dokáže rozumět, snižuje a snižuje. Umět rozpoznávat 5 lidí nebo 50 lidí je pořád fajné, ale jakmile jich je 1000 různých, tak už je to problém. Tohle jsem vlastně už řekl. No, teďka, jak se to rozpoznávání děje technicky. Tady je třeba zaznamenaná vlna, jak to vypadá, když řeknete speech log. A tady máte zvětšený, jaký je to L a A. A vidíte, jako, že to není tak, jako, že by tam bylo jako jedna částka je L, prostě to změnilo, bylo tam to A. Zkrátka to L a A do sebe plynulým způsobem nějak přichází a vy to musíte rozpoznat, kde je to ještě L a kde už si myslíte, že je to A. Když přeskočím trošku dopředu, tak celý ten rozpoznávací model má vlastně 3 základní vstupy. Jedno je teda nějaký to akustické rozpoznávání, to jsem vám to ukazoval, že se to snaží rozpoznat, jaký tam jsou písmenka.
Jenže tohle je pořád teda ještě strašně moc chybový a zvláště na těch přechodech mezi těmi písmenkama to najednou rozpozná písmenko jiný. Takže další podíl na to má nějaký lexikon, kde máte seznam slov, a když se podíváte, jestli to, co jste rozpoznali, je platný slovo nebo ne, případně který k tomu máte blíž. A pak k tomu ještě máte jazykový model, který vlastně přidává váhy k tomu lexikonu, že ten lexikon vypadne 5 nejvyšších slov a jazykový model rozhodne, jestli je větší pravděpodobnost, že v té pozici ve větě bude tohle slovo nebo jiný. A potom to nějakým způsobem teda sečte ty pravděpodobnosti. Jo. Tady ještě jednou je to podobný nakreslený. Vlastně s pravděpodobnostma, že to jedno řídí druhý a výsledkem teda je, že tam bude nějaký slovo s nějakou pravděpodobností a to největší bude jako rozpoznaný. Ta samotná akustická analýza se dělá takzvaným okénkováním, protože si to nasamplujete přibližně po 10 milisekundách s okrajem. Takže když máte nějaký signál a vy ho takhle vypíknou 10 milisekund a když si to vypíkli takhle, tak potom ta Fourierka tam má na konci, jsou tam takový reziduální frekvence a začíná ten háček. Takže se dělá to, že se to na začátku zesílí a na konci zeslabí, že tomu dá nějaká přibližně taková válka. Takže se to stýká do toho signálu a od toho signálu se dotýká. A tady ten prostředek je přibližně nějakých 10 milisekund a tady to celý je přibližně nějakých 25. Takže to plus minus vždycky podle toho rozpoznávače, ale většinou ty hodnoty, aby to celé fungovalo, jsou nastavení takhle. Tady tomu, jak se to zesiluje a zeslabuje, tomu se říká okýnkování, nějaký Hammingovo okýnko, tak to je akorát křivky, ale víceméně jde o to dát to, aby to bylo stýkat do toho signálu a pak se dotýkat. No a vy si teda takhle jedete po nějakých 10 milisekundách, vždycky vezmete kousek toho signálu a z toho vám vypadne nějaký, říká se tomu, akustický vektor. Na ten 10 milisekundový sample teda pustíte potom nějaký analyzátor a vám z toho vypadne jenom písmenko, to znamená, jestli je to L nebo A nebo něco takového. Rozhoduje se teda přibližně z kolem 40 koeficientů, že tam je jednak samotná ta Fourierka Spektrum. Tam taková divná věc, která se jmenuje Capstrum, to je, když uděláte Fourierku, pak to zlogaritmujete a uděláte z toho ještě jednou Fourierku, tak ono to z toho jako ty formanty takový vylezou. To je čistě jenom matematický postup. Pak je tam, jak je to nahlás, jestli tam jsou nějaký znělý, neznělý. Takhle z toho to dostanete asi 39 koeficientů. No a když to pustíte do toho rozpoznávače, tak třeba na slovo love, klasický výstup, může být přibližně něco takového. Každý těch 10 milisekund vám to řekne, jak je to písmenko. V těch předchodech se to občas zakucká, vylezou tam jiný písmenka a tady na to musíte pustit teda nějaký ten analyzátor, který to ještě zanalizuje a řekne, jaký to bude asi slovo. Na to se teda používají různý neuronové sítě anebo skrytý markovský modely, což je víceméně neuronové sítě v ledě modrém, taky tam jsou nějaké místo vah, tam jsou pravděpodobnostní přechody mezi těma a jednotlivýma písmenama. Dalším problémem je teda při tom rozpoznávání řeči, že vy kolikrát čeština je ještě jak tak fonetická, že to, co říkáte, tak odpovídá tomu zápisu. Ale třeba angličtina je už docela hodně vzdálená, že tam na pravé straně v tom fonetickém zápisu je vlastně, co dostanete z toho rozpoznávače, co to je za písmenko. A teďka vy to ještě musíte přeložit z té mluvený do té psaný. A to už právě, když to nejdřív dostanete řadu písmek, pak to zepsete a pak se podíváte,
slovníku, protože jakýkoliv pravidla to naprogramovat jsou sice, ale mají způsoby a jsou hrozně složitý, že je jednodušší slovník a se pomocí toho slovníku vyberete slovo, který je tím výslovnostně nejblíž tomu, co jste rozpoznali. Že potom, co to rozpoznáte, vždycky ještě potřebujete slovník. Potom ty jazykové modely, které to rozpoznávají a dávají vlastně vápky jednotlivým slovům, jsou v současné době založený na velikánských korpusech, že třeba internet naštěstí chrlí spoustu textů, které jsou ještě přerozumně napsané a vy můžete vzít všechny ty texty jako texty, já nevím, dnes za 10 let dozadu a udělat si jako jaká je pravděpodobnost, že za slovem, já nevím, koule následuje slovo řetěz nebo něco takového a to je ta pravděpodobnost, která vlastně vypadne z té analýzy, že teďka je pravděpodobnější, že bude koule a že to nebude vydoule nebo něco takového, co to špatně rozpoznat. Takže to dělá ten jazykový model, většinou jsou teda z velikánských, to je založený na velikánských korpusech, nějakých analýza neuronovými sítěma a tak dále, se dvakrát osvědčil. Takže to bylo to rozpoznávání řeči a to, když tak chceme nevím, co ptejte, kdykoliv samozřejmě to vždycky padám. A teďka se podíváme na syntézu řeči, neboli text-to-speech, máte zkrátka text a chcete ho převést nějakým způsobem na řeč. Základním teda požadavkem na ten výstup té řeči je, aby byla čím srozumitelnější, tím lepší. Ty TTS systémy jsou použitelné na široké škále různých aplikací a zařízení, jenom kromě té vlastně telekomunikace nějakých call center, to může být výuka jazyků, můžete přesto mluvit jako nějaký ten hawking, který se napíše a vám to si zvěře, čtečka knih vám umí nějakým způsobem číst ten text a tak dále. Zkrátka hodí se to. Nicméně ta samotná problematika té syntézy řeči je složitější, než se zdá. Dostaneme se k tomu. Základní teda komponenty, které tam máme, jsou, protože to musíte dělat v obráceně, že té syntézy řeči. Je nejdřív nějakým způsobem ten jazyk procesovat, udělat fonetický přepis toho textu, aby se vidělo, co se má číst, a potom tomu přidat nějaký slovní přízvuky a jednou melodii, které jsou nejsložitější u toho. A pokud když to vydáte ty slovní přízvuky, tak to strašně snižuje srozumitelnost. No, my zase v češtině to máme jednoduchý, protože máme přízvuk vždycky na začátku slabiky, takže jsou potom na začátku slova, první přízvučná, ale jsou jazyky, které to mají jako na poslední, předposlední a zkrátka nějak divoce, a když tam ten přízvuk nedáte, tak tomu není rozumět. No a další je teda to samotný DSP, který když už potom máte nějaký ten fonetický přepis spolu s nějakými těma přízvukama a těmto melodí, tak co vám z toho vygeneruje ten zvuk. Schéma klasický je, co teda procesujete, pak to šoupnete do toho DSPčka. Ten samotný preprocessing, která je podstatně těžší než to generování. Je tam teda nějaký preprocesor, nějaký kontextový analyzátor, spousta součástí, o kterých si řekneme dál. Ten preprocesor třeba, kromě toho, že dává teda zjistí ty věty, jestli teda je to otazník nebo vykřičník, že by se stoupilo nahoru tu melodii, tak taky přepíše všechny zkratky, přepíše čísla, protože musíte mít napsáno 7 z edm. Případně přepíše to, jak se to má říct, jo, že stejně z edm
se nečte s edm, ale je to zkrátka 7 a musíte to s edm ještě přepsat na 7, aby to bylo jako srozumitelné, nebo to nebyl zrovna dobrý příklad, třeba hrad. Hrad má na konci, když to řeknete t, ale píše se d, tak musíte vědět, že na konci, když je d, tak se čte jako t. Potom tam přidat pauzy, někde to stojí dohromady a tak dále. Tady to, o tom jsem říkal, to bude asi to stejný jako ten hrad, že některé písmenka se vyslovují jako 2, některé písmenka se ve skutečnosti vyslovují jako 1. Tady máme můj oblíbený hrad, někdy můžete ty písmenka třeba tady thoughtful, tak to kdo tam vůbec není, interesting, to kdo tam taky vůbec není. Takže musíte mít jaký statní zpravidla, jak to přepsat, aby to zkrátka dávalo smysl. Nejčastěji zase původně v dávné historii se na to snažili používat algoritmy, protože měli velké disky. Teď už máme velké disky, takže si můžeme dovolit velké slovníky a vyhledávat jen, takže se to všechno řeší obřímnýma slovníky. Kde ono to asi není tak hrozný, jako když se na té slovní češtiny, když jenom textové, tak může to nějaký jednotlivý guide, to není jako nic tak vážného, protože byste nestáli se všem všude. Potom důležitý je to nějakým způsobem ty hladiny. Tady zajímavé jsou dejchací pauzy, že nějak ten člověk jako nějakým způsobem rezonuje s tím čtecím strojem a když ten čtecí stroj se nenadechne, tak ten člověk sám začne mít pocit, jako by se dusil, že se nemůže nadechnout. Jo. Takže se tam musí přidávat dejchací pauzy, jinak je ta syntéza radši strašně pro ty lidi nepohodlná. Dává takový blbý pocit. Potom tam musíte přidat nějakou intonaci a pěknou melodii, která je sama o sobě strašně komplikovaná. Tady mám příklad, protože podle toho, jak dáte ten přízvuk, tak to mění smysl celé té věty. Že když tady mám anglicky, můžu to říct česky, když řeknete včera jsem ho viděl, tak dáte důraz na ten ho a je jasný, jako, že jde o nějakýho chlapa nebo něco takového. A když řeknete, včera jsem ho viděl, tak je zase důležitý, jako, že jste ho viděl, ale v kontextu těch dalších je to úplně mění ten význam. Tady tý angličtině úplně stejně řeknete I saw him yesterday, I saw him yesterday. Tak to zkrátka mění ten význam kolikrát víc než tady v tom příkladu. Nicméně zase počítač neumí pochopit ten smysl, takže jak dá ten přízvuk, se zase řeší pomocí slovníků. Že máte zkrátka krátké větičky a volá to first stojí moc, jestli těch pár větiček nasekáte a nějak je označíte, tak to dokážete mnohem víc pracovat s tou jednou melodií. No a teď už se dostáváme vlastně k tomu samotnému technickému přepisu textu na řeč, nebo jaký jsou ty metody udělat ten zvuk, který připomíná lidskou řeč. Takže tady krásně zapředneme do historie, že první jako známá syntéza řeči byla Concatenative vymyslel takový zařízení, a teda video, který zkrátka se ovládal trošku jako vždy, nicméně dokázalo to skoro mluvit. Já vám pustím to video, abyste viděli, jak to vypadá. Už. Audio ještě.
zařízení. A teďka to bude hrát. Celý začal na stát. Tady je pátek nějakého saxofonu, který tam dělá vlastně to stejný, co tady má hlasivky, a teď má nějakým způsobem moduly. No a myslím, že vůbec stačí. Jo, že on to má takový, jako, že to simuluje tu pusu, jazyk a ten člověk tam tím hejbe, tak vlastně to může nějakým způsobem měnit a produkuje to zvuky podobné lidské řeči. Jo, tady na tom člověku je akorát zajímavý, ten člověk byl víceméně cirkusák, on tenkrát v té době, jako 1790, tak nic takového nebylo a on třeba udělal díru po Evropě tím, že měl automat hraní šachu, říkal se tomu mechanický turek, který skákal přes takovou krabici, tam byl turek, jako s dřevěnýma rukama, jako hejbal tím a vždycky přijel nějaký dvůr, že ho tam pozvali, on to dostal zapapříno, turek hrál a byl to víceméně podvod, jo. Ten člověk byl geniální v tom, jako, že dokázal najít Liliputána, který umí hrát šachy. Zavřel ho do té krabice a naučil ho ovládat pákama ty mechanické ruce, že to hrál šachy. Tady o tom si taky dlouho potom mysleli, že to byl podvod, ale to opravdu hrál. Nicméně se živil takhle jako na půl podvodních cirkusách, že jezdil jako podvodek a ukazoval na spoustu nějakých mechanických hejblátek, který jako někdy to bylo tím, že to zavřel Liliputána a někdy se to tak hejbal. Každopádně si tím vydělával rozumně žil. Dalším potom pokročilejším, ale v základu stejným zařízením, teda pár set let později, byl v roce 39 vodé, který dělá vlastně úplně to stejný, akorát, že místo, aby tam měly ty mechanické rezonátory a tak se to snaží řešit elektrickým rezonátorem, tam jsou nějaký takový ty, se dala cívka, kondenzátor, tak on to tam nějak tak běhal na pamatuju. Ale to tady mám taky video, jak vlastně vypadal taký oný ten vode, tady. The machine uses only two sounds produced electrically. One of these represents the breath. The other the vibration of the vocal cord. There are no phonograph records or anything of that sort. Only electrical circuits such as are used in telephone practice. Let's see how you put expression into a sentence. Say she saw me with no expression. She said. Now say these questions. Who saw you? She saw me. Whom did she see? She saw
Did she see you or hear you? Jo, takže tady to byl ten model, který dělá to stejný, jako to je ten člověk, co tam tlačká ty stimulíše. Ale je to maličkým způsobem pokročilejší. Já si myslím, že to zpátky. No, tady jak to vypadá, je vidět vlastně, co emuluje, že to máte zdroj nějakého vlevo, které začíná šumu, pak tam máte oscilátor, který dělá si tu základní hlasivou frekvenci, pak se to takovýhlema klávesama ještě tím pedálem nějakým způsobem dělá. Další pokročilý syntetizátor v roce 61 je právě založený na těch formantech, kde tady máte teda větu Laughter can soothe and heal a vidíte tam takový ty čáry, co se tam pohybují, to se říká právě formanty, kde formant je F1 je rezonanční frekvence pusy, F2 je rezonanční frekvence krku a F3 je rezonanční frekvence nosu. Ten nos teda můžeme akorát zapínat a vypínat, tam je taková záklopka, ale s tím krkem a pusou můžete hejbat. A třeba tady na konci, jak vidíte to heal, tak úplně vidíte pohyb toho formantu, že jeden ten jazyk jde nahoru nebo dolů a krk jde nikam jinam. Takže tady toho si ty lidi všimli a potom se snažili vlastně ty okoukané formantové struktury nějakým způsobem popsat, jakože tady jde F1 dolů, F3 nahoru a tak dále. A z toho se snažili udělat teda řeč. Ty pořád ještě jako nějaký systém, jsou slyšet, ten systém fungoval docela dobře. Já tady mám ten pocit ještě, tady jsem to měl. Němčina, Synthesizora, lahůdka. An den Wochenenden bin ich jetzt immer nach Hause gefahren und habe Agnes besucht. Dabei war eigentlich immer sehr schönes Wetter gewesen. Ja, tak to byla formátová syntéza. A problémem teda je, že ty jednotlivý přechody z jednoho písmenka do druhého nejsou pořád stabilní, že záleží taky na širším okolí, takže to zní relativně hodně nepřirozeně. Poznámku jsem vám pouštěl. Potom vlastně v roce 70 přišlo na konkatetivní syntézu nebo spojovací, která je založená na tom, že zkrátka namodelovat, jak se to hejbe v těch kusech, nám to nejde, funguje to, tak se vemou přímo kusy z reální řeči, které se vyříznou a pak se spojí dohromady. Jo, to vyřezávání se v nejjednodušší formě děje pomocí takzvaných difonů, že když máte třeba ahoj, tak vždycky ten přechod mezi a a, nebo mezi těma písmenkama je problematický, ale uprostředka je to písmenko jakž takž jako stabilní, to a, takže tady z toho, když se dá difonová syntéza, tak se vezme a, o a o, j, kde jeden difon je a, druhý je o, další je o, jo. Tady vidíte, že ty difony musíte mít všechny jako jich 36x36 a všechny musíte mít pěkně nahraný. Sám jsem to jednou nahrával, je to hrozná práce, jako poslouchat, jestli je to o nebo ne a označovat to nějaký v tom hlavu uložit. Je to hrozivá práce, nicméně to funguje hodně dobře. V závislosti vlastně na velikosti těch segmentů, protože tady těch nahraných difonů je relativně ještě málo. V současné době vlastně se to dělá, že máme potagovaný celý korpus, nějaký text, tak tomu celá ta promluva. A potom se veme třeba, se tam najde celý slovo ahoj a použije se z té řeči rovnou celý slovo ahoj a prostě se tam celý, nejenom takhle ten difon. Takže
víceméně na stejném principu fungují všechny současné syntetizátory řeči, že to mají jako nějakého reálního uživatele nahraný, ať už delší nebo kratší segmenty z té řeči, který potom nějakým většinou patentovaným způsobem spojují dohromady. Nejznámější je asi Brola, se jmenuje systém, který je open source a univerzitní a vlastně většina těch komerčních syntetizátorů řeči používají nějaký čas s tím Broly, protože to má spoustu knihoven v sobě, a tak dále. Brola mluví asi takhle. Technika některým lidem život zpříjemňuje, jiných umožňuje. An den Wochenenden. Technika některým lidem život zpříjemňuje, jiných umožňuje. Tak to je konkatativní syntéza. Já už jsem tam někdy měl ještě zajímavý to nahrávání, že vy chcete máte nějaký věty, které by ten mluvčí čet, ale on jak čte ty věty, tak k tomu dává sám nějakou tu větnou melodii, kterou vy tam zase už nechcete, jako vy chcete pokud možno nějaký jako holý pěkně rovnou intonaci, vysekat si z toho ty věci a potom si tu větnou intonaci domodelovat sami už až po té vlastně syntéze. Takže když se to nahrává, tak jsou na to i speciální jako slova, věty, že tam jsou věty, které nedávají smysl, slova, které nedávají smysl, že ten člověk čte něco nesmyslného, právě aby k tomu nepřidával žádnou větnou melodii, slovní melodii, a líp se to z toho potom vyřezávalo. To samotné spojování se potom děje pomocí LPC, což jsou nějaké kódování. Víceméně si to jde představit, jako kdybyste spojovali Fourierky nebo něco takového. Si vezmete frekvenční spektrum jednoho, frekvenční spektrum druhého, to nějakým způsobem zprůměrujete, když tady třeba sčítáte dvě odtud, vezmete si jejich Fourierky, koeficienty zprůměrujete, pak to uděláte zpětnou Fourierku a dostanete něco, co nějak navazuje na to a nějaký na to jídlo tady. Takže se jmenuje jenom LPC. Známý systém, který to používá, podobně jako tam Brola, se jmenuje Festival, který je takto open source, můžete vygooglit a nahoře je stránka, který má, je výhoda, že už to máte třeba tady ty difony, tak v češtině tam jsou asi 3 nebo 4 před nahrání, v angličtině nepřeberný množství, funguje to pro všechny možný jazyky. Jestli chcete zkusit, tak ten festival je asi příjemnější než ta Brola. No a to by bylo v zásadě všechno o té syntéze a teďka už se podíváme na to samotný VXML, jak se v tom ty aplikace píšou k tomu samotnému uživatelskému rozhraní. Takže kromě VXML, který je de facto standardem, je tady ještě pár dalších implementací, nějaký Microsoftí Soap, nebo to bylo spíš nějaká extenze. Občas to můžete vidět, ale co se používá nejčastěji, je právě to VXML. Takže je to nějaký XML, který výstupem toho je zvuk a vstupem jsou nějaký ty DTMF tóny, anebo přímo rozpoznávání řeči. Je to teda udané, aby to bylo podobné jako web, a lidi se to učili, že to je vlastně inspirovaný DTMF. To VXML, jak je samo o sobě jednoduchý, tak se svým způsobem vůbec nevyvíjí. Vlastně poslední nějaký update toho VXML 3.0 byl myslím v roce 2010, jako že tam přidali jeden atribut nebo tak. A ono to není tím, jako že by to bylo líný, ale ty lidi o to víceméně víc moc nepotřebují, protože ty hlasové aplikace jsou tou prezentací a logikou relativně jednoduchý. Jako něco řeknu já, teďka čekám, že řekne něco tam jiný, není to vůbec nějak
složitý. Tady mám ještě jednou ten obrázek, která jakým způsobem to vypadá. Vidíte, že tam prostřed nějaký ten VXML server, kde to vlastně tady v tom případě neznamená, že by to byl server, ale on vám to dělá i klient, to VXML. Když vy tam telefonem zavoláte a tam se spustí pro každého toho volajícího nějaký ten klient, se tomu říká nějaká sešna nebo cokoliv. A ten VXML server teprve komunikuje s tím samotným nějakým aplikačním serverem, který tam zpátky posílá to VXML, který on chce, stejně jako by to bylo to nové. Jo, ten VXML server má teda zvláštní jako DSP, to rozpoznávání řeči a tak, jako že to je specializovaný počítač a tak to nějak funguje. Hello World, klasický fixelovku, vypadá přibližně takto. Máte tam nějaké bloky, kde vám to řekne Hello World, pak vám to přehraje nějaký VAV, který definujete tím jménem. Kdyby náhodou ten klient neuměl přehrávat ty VAVy, tak je tam teda welcome to the application, že vám to vysyntetizuje a jde to na další stránku, to je to go-to, že základní VXML vypadá takhle. Tady je jenom dobrý zmínit, že i když to samotný VXML je otevřený, že těch klientů na to je víc, tak vy tu aplikaci většinou píšete pro nějaký ten daný VXML server, takže nepotřebujete to, aby vám to, když to neumí přehrávat, aby vám to vysyntetizovalo řeč, protože už to děláte přesně pro ten jeden, pro který víte, že to ty VAVy přehrávat umí a nemusíte tam mít první text. Takže když si podíváme na ty taky jednoduché, základní, který to umí, tak základní je blok, je něco, co mluví k vám a pak nějaký field, kde očekáváte user input. Pak jsou tam tomu nějaké gramatiky, kterým se ještě dostaneme. Tady, když to skrnu líp, tak máte teda nějaký field, prompt nebo audio, potom tam máte nějaký eventy právě, které se používají, třeba to no input, no match, když tam skočí třikrát, tak se připojuje na toho operátora, to máte help na nějaký přechody, víceméně víc tabů tam není. Zajímavější potom jsou ty samotné gramatiky, kde teda říkáte, jaký ten hlas to má rozpoznávat. Zase, i když to ty servery všechny umějí, tak hodně těch aplikací se spolehá ty DTMF tóny, které jsou zkrátka líp rozpoznatelné, je z nimi méně práce než rozpoznávání řeči, ale je to zkrátka přesnější. Takový 2/3 aplikací to rozpoznávání řeči, když to umí nepoužívají, ale používají DTMF tóny. Tady nevím, jestli to bude čitelný, aspoň trochu bude. Zase jednoduchý příklad roztočení aplikace, která se vás zeptá, jestli budete na pivo. To je ten první prompt na začátku. Pak když je to teda field, to znamená, že to někdo vyplnil, tam to skočíte a máte tam rovnou podmínku, že když teda to bylo true, to řekne, že fine a jde to na nějaký další dokument. A jeden to řekne, když je to false, že to nebylo fajn a jde to na nějaký jiný dokument. Takže takhle klasicky vypadá třeba, když nějaký to dobíjení karet nebo něco takového, tak to menu tam vypadá přibližně takhle stejně, akorát místo těch if tam máte nějaký case, jako když je to case 1, tak je na další soubor, case 2 je na další soubor, není to nic složitějšího. Další příklad je tady, máte choice je tak, který vám asi dokáže umožní vybrat jedna z N, jako typu radio button nebo dropdown. Zase, když máte jedničku, že to na tu stránku, je to podobný princip jako minule, akorát, že to používá ten tak choice, který je předefinovaný a funguje přímo v výrobě. Další umí to teda samozřejmě nahrávat audio, že to pod sebe umí pracovat jako jednoduchý záznamník.
potom tam máte nějaký options, což je vlastně podobně, že můžete zvolit jedna z N, podobně jako tohoto choice, který je pro menu, tak můžete tu definovat, jaký jsou options, že si ten člověk to vybere. Tady to už je víceméně fakt takový zjednodušení, proto lidi, kteří se nenaučili gramatiky, s kterými se vlastně to stejný dá napsat mnohem elegantně. Takže teďka krátce k nějakým těm gramatikám, takže gramatiky vlastně říkají, jakou strukturu bude mít to, co ten člověk řekne, případně jakou věta bude mít nějakou strukturu, je to hodně silný nástroj teda. Základní, vlastně jsou dva formáty, jak tu gramatiku popsat. Jedno je XML a druhý je jazyk, který se jmenuje GSL, který je trošku jednodušší na čtení, ale někdo má zase radši XML. Tady jsou vlastně příklady, jaký jsou rozdílů, DSL vlevo, XML vpravo. Já sobě jsem měl radši vždycky to DSL, protože se to líp čte, ale jinak vlastně nejenom tady i libovolné další gramatiky mají stejnou sílu, popisují stejnou věc, jsou jednoduše převeditelný jedno důvod. Tady to nám teda říká, že si vyberete jedno z buď to students, courses nebo records, jedno z tohoto zkrátka a bude. Ta gramatika klasicky bývá nejčastěji externí soubor, kde si pomocí takovou grammar zkrátka do nějakého toho choice nebo inputu nalinkujete a řeknete, že tenhle choice zkrátka pracuje tady s tou gramatikou. Ta gramatika by teda pokud možno měla pokrývat cokoliv, co může to člověk říct a dát mu pokud možno co nejvyšší stupeň volnosti. Relativ v závorkách je teda nějaký výčet, podělený mezerama, když potřebujete slova, které mají v sobě mezeru, tak se to dává do kulatých závorek. Asi nejlíp to tady popíše následující slide. Tady to je teda jako, že můžou být nějaký optional, vždycky, že když tam dáte otazníček, tak to tam musí být nebo nemusí, ale zároveň to můžete i zazávorkovat dohromady, takže ty ukázky dole, tak ta první stačí, buď to stačí říct news, ale vám to hodí rovnou news, nebo můžete říct news please a výsledek je taky news. A zajímavější je ta druhá implementace, která se vlastně blíží k tomu, jak to používají ty kortory a tak, že můžete říct taky jenom news a dávám, ale můžete říct taky tell me the news please a výsledkem je pořád zase news, protože první tam máte teda tu hranou závorku před tím otazním, to znamená, že celá ta hranatá závorka je povinná. Ty hranatý závorce jsou dvě slova I'd like nebo tell me, buď to nebo to, když tady. Dvě je zase nepovinný a jedno z news vede sports a víc je zase nepovinný, takže nám to dá vlastně gramatiku celým různým větám, který může ten člověk říct, ale výsledek toho rozpoznávače je vždycky jenom news, vede nebo sports, jako ten text nezajímá. Jak jsem tady otazníček povinný, nepovinný, tak stejně může být hvězdička, že se to opakuje nkrát, nebo může být plus, že se to opakuje jednou nebo víckrát. Má plus, že to tam musí být aspoň jednou, hvězdička, že to tam nemusí být ani jednou, ale může to tam být víckrát. Tady na to je možná vidět, že to DSL je zkrátka čitelnější než nějaká podivná XML struktura, kde to XML se složitě čte. Já ještě jsem se k tomu dostal, že jsem jednou musel ty gramatiky vygenerovat z něčeho pomocí XSL, což je taky XML, jestli jste někdo viděli XSL,
a generovat jedním XML, druhý XML, to je fakt lahůdka, to se ztratí úplně každý. Jenom taková poznámka. Takže ty gramatiky ještě, aby bylo jasný, jak se to prováže, co to vrátí, že těch gramatik se vlastně dává do těch složených závorek to, co to má vrátit zpátky tomu systému. V tom případě nějaký příkaz checking, stejně v tom minulém příkladě, jak jsme tam měli nějaký ty, to bylo tady newsletter sports, tak by to hlacovalo, by to news nebo weather nebo sports tím těch složených závorkách. Ty gramatiky jdou samozřejmě ještě do sebe množovat. Když si nedefinujete gramatiku, která se jmenuje barva, a potom jí stačí akorát složit s gramatikou, která se jmenuje objekt, a máte to složení dohromady. Máte vlastně to první, tady v tom doslova, že si nadefinujete nějaký barevný objekt, který se skládá z barvy a objektu, a barva teda máte buď to red nebo reddish, color red, a objekt máte třeba trach nebo chár, což vrátí vníko. Takže na konci, když máte yellow shirt nebo Canary blues, tak obojí vrátí to stejný. To první je z jedné gramatiky a to druhý jde zkrátka nějakým způsobem ještě zanořovat do sebe, aby se to četlo a psalo. Jinak to je samozřejmě přepsat i bez nějakých takovýchhle funkcí. Pár těch gramatik je ve VXML vestavěný, klasické rozpoznávání ano, ne, nebo true, false, datum, potom číslíčka, telefon a čas. Takže když dáte třeba jako věku type number, tak to rovnou bude rozpoznávat číslo a i toto číslo vrátí a už se o to gramatikou nějak nemusíte starat. Jinak ta gramatika by tam měla jako 1 v uvozovkách a bylo by to hra číslo 1, 2 v uvozovkách hra číslo 2, ale to už je teda vestavěný vevnitř. Ty vestavěné gramatiky jdou nějakým způsobem ještě parametrizovat, to znamená, že dáte třeba ten číslům, kolik to může mít čísel, typicky se to hodí třeba pro PIN, když chcete rozpoznávat 4 čísla a ne nějaké arbitrální číslo, tak k tomu dáte nějaký minimální dílku, maximální dílku a funguje to pěkně samo od sebe. Tady je teda ukázka nějaký rozpoznávání toho pinu, který vám to ještě přečte, co jste řekli. To je taky důležitý, že když se zadává nějaké číslo, tak je lepší ho zopakovat. Speciálně, když se to povedlo. Když třeba zadáváte 5 aplikace, zadáte ho špatně, tak by vám to mělo říct, zadali jste ho špatně, zadali jste 4, 5, 8, 3, aby člověk viděl, na čem je. Protože když to řekne jenom špatně, tak to může být taky něco jiného, než dobrý, aby ten uživatel byl zkrátka si jistý, co udělal špatně a napsal to znovu dobře. No, tím s tím VXML bych asi skončil, tady můžete googlit, jaký jsou nějaké aplikace. Sami si to teda můžete zkusit nějaký, já myslím, že ještě pořád funguje Voxel, který měl jako zadarmo webový rozhraní, kde si to můžete testovat, a k tomu měli Skypeový číslo a vždycky vygeneruje testování, tam si můžete zavolat a rovnou zkoušet, jak ta aplikace s námi funguje. IBM má to stejný, Ledě Modlin, výrobce telefonu Avaya má taky něco podobného, je zkrátka víc. Třeba ten JVoice XML open source je použitelný taky, když to pořád nemá nějaká ty komerční produkty, jako je to Voxel. No a to je dneska krásně vše, to jsem říklý, děkujíte. Já děkuji všem, že jste vstali tak brzo. Zeptám se, jestli máte nějaký dotazy. Tak já vám moc děkuji. Přeju pěkný týden a příští týden se tady snad setkáme s Karlem, uvidíme, co vymyslíme. Děkuji.